Jdem. Rychle. Musíme to stihnout. Lidi. Teď to bude. Rychle, jedeme. Kamo, hlavně ne na dům. Kamo, tak to letělo. Tak to jak letělo, kamo. To dopadlo až tak. Počkej, napřed vy dva a potom pojď vy dva. A stoupni si vždycky za něj, když to pálí. Pojďte dál, hele, couvněte kluci. Tam ten mega hustý, kamo, dva najednou. Mega hustý. Tak to je mega hustý třeba. Come on.